Zdravím vás u nového Vrátane do Kladba, čtvrtý díl z modované Terrarie. Pokud jste neviděli minulý díl, velice doporučuji se na ně podívat. Každopádně v minulém díle jsme udělali nebo zase jsme trochu rozšířili tady ten domeček. Já vím, že jsem ten minulý díl trochu ustřihl hodně brzo, protože jsem už neměl čas, každopádně dneska už to asi snad bude normálně. Takže tak, každopádně dneska bych chtěl teda zase dodělat ten Hlevitr, nebo ho aspoň rozšířit. To jsem říkal v minulý epizodě, ale to jsem řekl zrovna v tu dobu, kdy už jsem musel odejít. Takže teď se do toho tam můžeme vrhnout. Já vím, že možná tady těch pár prvních epizod nebude tak záživný, ale mě ty začátky taky nějak extra nebavily, ale věřte mi, že až se dostaneme do těch částí, kdy budeme fightit s bossama a jakoby se zajímat víc o ty mody, tak to bude mnohem zajímavější. Jenom ty začátky bývají takhle nudný docela, no. A hele, narazili jsme na naši první platinu. Nice, takže kdyby nám tohle dalo pickaxe, tak bych se vůbec nezlobil. No, tady jsem narazil na nějaký horečko, který ještě nemůžu rozbít, takže ho budu muset obkopat. Jakož nemám na výběr. Snad ho už nějaký pickaxe co bude mít potom už vykopeno, ne, že to bude nějaký endgame. A nám to tady bude takhle strašit do Hellevatru, to by nebylo zrovna dobrý, ale uvidíme. O, další nový orečko. Thorium, ok, to znám. Z Thoriumu modu, jak už název napovídá. Ale myslím, že ho nějak extra nezužitkujeme, jelikož ho to je tak málo. Ale uvidíme. O, a tady se nám asi na zemi válí goldík. O, 10 goldů! No tak to je inačí. Jo, už myslel, že to běží po nás, to byla nějaká myška, on se nějak jsem jí zabil. Tak, vypadá to, že tu je jeskyně, takže ji prozkoumáme. Tak, tady máme netopírka. Umři prosím, děkuju. Aha, tak to byla hodně velká jeskyně, jak se tak dívám. No, vykopu si tady aspoň tu platinu, no. O, tady to vypadá jako velká jeskyně, takže doufám, že se to jenom nezdá. Tak, vykopeme tady to thorium, co nám to tady blokuje, tak. Tak, máme tu marble biome, což není zrovna moc dobrý, protože by nás to tak možná zabila medúza, ale uvidíme, třeba ne. Tak, netopír dostal recta. A to fakt vypadá jako velká jeskyně. Já mám ten double jump, já jsem na něj zase zapomněl. Taky by to chtělo grappling hook, nebo jaký nebyl vůbec špatný. Tak, zabij to prosím. Hele, pete, zabij to. Čekat. Tady to jsme nějaký našli v minulém díle, pokud jste ho neviděli. Je to flétna. Tak. Ok, ok. Ale tamhle po nás jde diamantový ten. A i tenhle kokotek. Takže to se bude možná hodit, pokud nám z toho padne dostatek těch diamantů. Tak by nám to mohlo teoreticky dát i ten grappling hook, ale já se teď nejsem jistý, kolik potřebuje grappling hook, myslím 10. Takže z toho padnu tak 3. Takže hodně, no tak 2 dokonce jenom. No nevadí, lepší jak nic. Tak, mohla by to být taky nějaká čestka. Osviť to, tak děkuju. Tak, nice. Ne. Svěť to, vole. Tak, děkuju. Tak teď půjdem tady na druhou stranu. Podívat se, co tam je. Tak, ty bys mohl umřít, prosím tě. No tak. No ty mají defense, ty jo. Stone of Life, wood, co to je? Materiál, se pak podíváme, co se z toho kraftí. Tak, a jenom napadaly nějaký tedle, jak se to jmenuje vůbec, glowsticky. Vytli to. Tak a tady do vody se mi nějak jako dvakrát nechce, ale tak půjdem se tam podívat. Aha, to by to taky muselo někam výjít, že jo. Tak, půjdem teda asi nahoru, podíváme se, jestli není den náhodou. Jeden, nice, přesně uprostřed. Takže půjdem trochu prozkoumat ještě ten svět, jelikož asi bych prvně měl prozkoumat obě dvě strany, než se vůbec dostanu do helu, že jo, to by dávalo docela smysl. Tak, vyrobíme si silver, co jsem si nazbíral, tu platinu bych mohl, kolik nám to dá, 7, to nám asi pickaxe nedá, nevadí. A ještě to thorium, what the fuck, co je tohle? Silver, ok, feller of evergreens. 15 melee damage. Oh, ale 75 X-Power. No, X-Power, řekl jsem to dobře. To si vycraftím možná. To je hodně dobrý. Ukáž, jak je to rychlý.
Okay, to je taková velká sekírka, no, ale je to ještě materiál, takže se podíváme, co pěkného se nám z toho vycraftí. Tady. Grax. Na to potřebuju Drydon Bar, ok, to nevím, co to je vůbec. Vypadá to, že nějaká ohnivá sikírka. A Axe of Purity. Pixie Dust, tak, no, tak to bych věděl, jak je craftit. Ok, a taky je to ještě materiál. Ok, takže máme novou sikírku. Ale proč nemůžu rozcraftit to Thorium? To se dělá v něčem jiným? Jo, na to asi potřebuju tady ten Anvil, co? Jo, jasně, že jo. Ok, tak vycraftíme ten Anvil, když ho teda potřebujeme. Pře nic jiného stejnak z toho neuděláme. Tak, no tak, ukaž mi ho. Tady? Že se radši podívám, ne, není tam nikde, takže si ho vycraftíme, někam ho položíme, třeba tady. Tak jo, už můžeme vycraftit ingoty, doufám, že už tam, že tam nebyly předtím, protože to bych byl docela nasranej. Tak, máme tady nějaký stou nový věci a vypadají, že jsou ještě lepší, jak ty moje snad, jo. Ze stounu věci, kdo by to čekal? Ok, to nic. Jo, jo, bych se možná mohl vycraftit, ale to je asi zbytečný. Copper Spear. Ok. Asi si vycraftíme helmicu, protože proč ne? Tohle můžu vyhodit. A tohle má dva a tohle má jeden. Ok, takže je to pořád lepší. Takže to taky vyrobím. Tak, nice. Už jsme trochu víc obrněný a my se tady vrhneme tady doleva. Tak, a tady jsme skončili teda. Ok. Takže tady se trochu nějak tak přestavím, pokud bude možno. Tak, nice, Petík nás ochrání aspoň, tak, nice. Přeskočili jsme to, tady máme kaktusáka. Zase. Zabij ho, děkuji. Dej mi ten kaktus, nevím, jestli se mi ještě na něco bude hodit, ale tak třeba jo, nikdy nevíme. Tak. Nice. No, našli jsme to i čestku. O, a ještě nám padl tady ten lootback. A to je pořád týr jednička, to je jedno, shark fin, ok, a tady nám padlo co? Oh nice, to ještě nemáme. Movement speed nám to dá. Tak místo čeho si to ale vyměníme? To rozhodně ne. Tady to možná, to až tolik nepotřebujeme, nebo to spíš nepoužíváme. Dám si místo toho radši tohle. Vezmu to všechno a čestku si taky vezmu. Ale to teď tady prozkoumávat nebudu. To jsem se chtěl jenom podívat takhle někam kam. To není zas tak daleko, jestli tady nebude česká byla tu, takže nice. O, vypadá to, že jsme narazili na džungli. Jo, je to džungle. Tak se půjdeme podívat do džungle. Sice tady asi dostaneme rektážník. Ale tak to nevadí. S tím se počítalo. A jsem si neuklidil těch 10 goldů. Aha, tak s tím se nepočítalo. Nevadí, tak se budu snažit neumřít, tak když už budu na pokraji smrti, tak u sebe mám ještě pořád tady recall poušny, takže easy. Tak, dobře, děkuju. Nafarmíme se tu aspoň nějaký gel. Tak, máme piragňu. Dobře, tak děkuji. Půjdeme se podívat dolů, abych asi nešel. Jsem říkal, že budu prozkoumávat zemi, tak budu prozkoumávat zemi. A, jasně, použij hnedka double jump před skokem ještě. Tak, nice, děkuji. Tak, a můžeme jít dále. A, další čestka, nice, jdem se podívat, co v ní je. Tak, a to už máme, ne? No to víš, že už to máme. Ale stejně si to vezmeme, protože se z toho můžou craftit dvě různé věci třeba. Které bychom potom chtěli. Hele, počkej, tohle mi je nějaký povědomí, nevede tohle náhodou do toho, do takového toho oltáře, nebo jak se tomu nadává. Můžeme se jít podívat. Počkej, tohle co, to je železo jenom. To nepotřebujeme, půjdeme se tady podívat tady dolů. Hele, už se někam dostáváme, to víš, že je to ono, že jo? Ty krásu, tak tohle jsem nenašel, už ani nepamatuju. Lol, tak to ne, ne. Tady z toho nám může padnout docela dobrá zbraň na začátek. A tady nám z toho padl nějaký štíterý, no. Tak se podíváme teda, co asi v tom bude. To si děláš srandu. Ty kráso, to co je, jaká šance tady na to, že to padne? Oh, damn. To se musím jít podívat potom. To je strašně malá šance bez tak, že jo? Počkej, já se půjdu podívat.
OK, tak to přesně nikde nepíšou, jakoby přesně jakoby procento, ale píšou, že je to hodně rare, takže jako fakt se divím, že jsem to dostal, protože tenhle meč jsem snad měl jenom jednou jedinkrát. Ale co to je? Kde jsme to získali? Sea Fragment. Blue Sakura, 7 summon damage, ten můj dává kolik? 7 taky. 12 mana, 10 mana, OK. Summon Blue Wind. Modrý vletén. Vítr. To je v podstatě asi to samý, to je bez tak se stejného módu. OK, to si asi craftit nebudu, protože si myslím, že je to zbytečný. Tak, vystavíme se nahoru, ale myslím, že už je noc, takže jako moc si asi neškrtnem. Vrátíme se zpátky, jelikož mám u sebe ty goldy a nechci je ztratit, tak se radši půjdu uklidit. Tak. Paparou. To bylo docela lucky teďka, to nechápu, jak jsem získal, ale tak nebudu si stěžovat už. Tak, nice, tak můžeme vycraftit ještě jeden silver z těch bronzů, kopru. Tak uvidíme, co můžeme. Tak, sort items, up, tak. Tak, tady můžeme naházet zbytek bordelu. Tak tohle nebudeme potřebovat už, jak jdeš? Zombíku hlupa. Tak. Hop. Taky nebudem, i když na to jsem se mohl, no to je jedno. Podívat, co se z toho kraftí aspoň. Jak je na tom noc? Kde je měsíc? Ani nevidím. Kde je měsíc? Tady? Vypadá to, že je tady. Hele, víte co? Just for the banter. Já tady mám Regen Potion, takže jeden si vezmu. A ještě tady mám tady tohle. Takže to půjdeme zkusit porazit, já myslím, že to nedáme, ale tak za zkoušku nic nedáme, že jo. Tak, aspoň by to bylo ten díl trochu zajímavější. Tak, tady si osvětlíme nějakou trochu menší arénu. Tak na něj trochu vidíme aspoň. Myslím, že času na něj máme víc než dost. Tak, spawnem ho. Dáme si na sebe Regen Potion a jdeme. A myslím, že by to zase nemusel být zase takový problém. No, zvlášť tady jsou samonaváděcí zbraní. Tak, každý damage, ok, dal nám za 5, což je nic moc, no. A nevím, jestli na něj bude lepší tohle, než ta flétna, možná jo, dávám mu to asi větší pecky. No rozhodně mu to dává, jo, on to má auto swing, já jsem blbej. Já myslím, že můžu zůstat na místě, protože nám nedává pomalé žádný damage. Nevím, co nám dává ty životy, vždycky to občas tak dělá takový zvuk a dá nám to 5 životů, nevím, co to dělá přesně. A tak použijem trochu tu flétnu ještě. Tak počkáme. Tak přeskočíme, hop. A druhá forma. Kdybychom mu měli dávat trochu větší damage, ale on nám taky za to. Tak zkusíme na něj luk trošku. Na něj použijeme všechen náš arzenál. Au, za 14, no. Jako není to nejhorší. Ale rozhodně je to větší damage než předtím. Pojď mu na něj mečík už, tak a dodělám ho. Pojď nahoru, pojď. Ti stačí jen pár run, nice. Takže prvního bossa bychom měli za sebou, dostali jsme Heaven Leggings. Ok, to ani neznám. Increased Movement Speed, co jakého je to módu? Tremor. To si nasadím hnedka, protože why not, má to větší defenze, takže tak. Můžeme si vycraftit už nějaký, nebo nemůžeme? Tady, jo, Crimtain Barry, takže si nějaký vyrobíme, protože why not. Tak, můžeme si tu vyrobit jojo, meč, ok, já myslím, že z toho nic potřebovat nebudeme. Blood Vessel, Magic Damage, to nevím, je taky asi docela k ničemu. Hatchet Throwing Damage Wood, Stocks Up to Free, ok. Enchanted Spear. Jo, to se kraftí z tohohle. To jsem se taky mohl podívat, co se z toho vlastně všechno může vycraftit, z toho Enchanted Swordu. Tak, co si teda vyrobíme? Přemýšlím. Asi nevymyslím. Buď to si to můžeme nechat na potom. A podívat se potom, co se tu můžeme vycraftit, až budeme mít vlastně ty Crimson, jak se to jmenuje, ty... Ježíš, teď mi to úplně vypadlo, ale tu druhou věc, kterou prostě potřebujete na vycraftění armoru a pickaxu.
Tady ten throwing damage mě docela fakt zajímá, tyjo. Stacks up to free, craftí se to jenom ze dvou. Wow. Takuje se to až na tři, takže já když se vycraftím dva. Jo, jasný, hele, to je docela dobrý, hele, vycraftíme si to, protože why not. Tak, dáme si to tady místo těch spírů, ty už stejnak nebudeme používat, takže tak. Ukaž. Není vůbec špatný, to jo, ono. Nevím, no, uvidíme, jak se nám s tím bude hrát. Co teda ještě si můžeme vycraftit? Tady ten healer krás, nějaký radiant damage, což totálně už netuším, co to je. Ten symbolik už jsem trochu pochopil, ale tohle nevím. Materiál, very fast speed, ale běžet to 22. Sends out short range splash of blood. OK. Tyjo, to je tak náhodno, když nevím, co si mám vycraftit. Když já se můžu vycraftit v podstatě cokoliv, že jo, teďka. Zkusíme to. Nebo si radši vyrobíme to, jo. Víte co? Vezmu to. Vezmu si to, uvidíme, co to bude dělat. Really? Co to je? Tak vážně? Tak to bylo hodně waste, jako tohle. Ale necháme si to u sebe, třeba se nám to někdy bude hodit. Tak. Asi... Ale už nám začal den, takže já myslím, že můžeme jít pokračovat v průzkumu, ale asi teď půjdeme na druhou stranu zase, sice tam je ten Crimson Biome, a teď už by to neměl být zase takový problém. Jo, ještě se podíváme, co se kraftí tady z toho Enchanted Swordu. Ark of Ancients. Jo, to je asi až, jo, to je určitě až hard mod. True Beam Sword. Jo, to je taky až hard mod. Enchanted Spear potom. Já si nechám ten meč. Tak, a půjdeme tady doprava. Tak, už tady objevujeme zase novou krajinu. Na mapě už tady to už nemáme, pokud vím. Jo, aha, tak ne. Tady jsme totiž vyšli nahoru, na to jsem zapomněl. OK, tak to byl docela fail, ale stejně jsme tu nebyli ještě, no. Tak, zkusíme, jak tady to vlastně funguje teda. To dává docela pecičky. To nevypadá špatně. Ale uvidíme, jak to bude fungovat, až budeme tady bojovat s Brain of Cthulhu. Což my jsme teoreticky, když nad tím tak přemýšlím, už příštím díle mohli si nějak zařídit. Ale dnešní epizodě jsme zabili jednoho bose, takže to si myslím, že už je úspěch sám o sobě. Jakože první boss až ve čtvrtý epizodě, to je docela lame, ale tak lepší než až v 50. že jo. Což si jinak myslím, že tahle série tak dlouhá nebude, ale uvidíme, že jo. Tak, takže teďka už asi objevujeme novou krajinu, to tak vypadá. Takže uvidíme, co tu najdeme. Já doufám, že tímhle směrem aspoň bude ten. Jak se jmenuje? Skeletron. Prostě dungeon, no. Tak. Ten pet, nebo ten summon na nás zabíjí úplně všechno, já nemám ani šanci vyzkoušet tady tohle. Ale vypadá to docela cool, když takhle házíte se sekirama na řetězu kolem sebe, to je jako docela... What? To je zas taková ta česka, co jsme už jednou našli. Protože pokud ano, tak ji tak nebudeme moc vytařit. Ale tak to je jedno, půjdeme se tam stejně podívat. Mohlo by tady někde být jako označení třeba v jakým jsme biomu, protože právě klíč tady k té česce máte získat v nějakým tom Glacier biomu. A to já vůbec nevím jako kde to je. Píšou, že by to mělo být v součástí ledového biomu, takže v kterém teďka jsme. Ale jako ještě se mi nepovedlo tady, jakoby, že by se tu spawnilo něco nového a padl mi z toho ten klíč, no. Potřebujeme na to ten klíč. To je jedno, aspoň víme, že tu máme další takovou čestku. Tak, vyskočíme tady, ještě že máme už ty drápy. Ty kráso, ale to dává docela dobře, ale já jsem vystřelil jednu a ono mu to dalo dva hity, takže já nevím, jak to funguje přesně. Tady těch Wolfram Shardů už bychom taky měli mít docela dost, takže uvidíme, jestli nám to třeba na ten pickaxe nedá už. Protože ten novej pickaxe jako už potřebuju docela nutně, jelikož tady ten je strašně pomalej. Tak, tady ty Wolfram dronové jsou tady taky všude, taky nám dropují ty Wolfram Shardy, takže
další do toho do počtu. Hele, kaktusák. Na blízko by to možná bylo docela dobrý, protože vy s tím šviháte docela rychle, když se vám to rychle vrací. Knockback to dává jaký? Vík jenom. Ještě je to materiál, hele. Tohle se dá získat z těch orbů, který se nám budeme ničit. Ale... To je docela dobrý, hele, to si možná vycraftíme potom. Dala to 25 damage. Tady to asi získáme, tohle se dá vycraftit a tohle taky, že jo. A to máme navíc taky. OK. Na to se potom podíváme, každopádně jdeme dál. What the fuck, co nám to teď padlo? Desert Feather. Já myslím, že už to máme, nemáme. Máme to nějaký povědomí, ale nevím, nejsem si úplně jistý. Tak, pojďme dál. Oh, nice, máme tu dungeon. A u toho ještě čestku, co lepšího si můžeme přát. No tak mohlo to být lepší, to je pravda. Tak, vybereme to všechno, dostali jsme další 4 recall poušny. Takže jako to si rozhodně stěžovat nebudu. Tak, rozbijeme to tu úplně naprosto všechno. Tak. OK, takže to bychom měli najít to podstatný, takže teď se vrátíme zpátky. Uklidíme si. A podíváme se, kolik máme těch Wolfram Shardů. Ještě bych si chtěl před koncem téhle epizody postavit další domečky a pak to asi už zase ukončíme. Tak, uklidíme si. Tak, kolik máme těch Wolfram Shardů? Takový čtvereček. 25, to už je docela slušný počet si myslím. Pickaxe ani není. Aha, já jsem myslel, že u toho je pickaxe. Whatever. Tak, au. Hej. Nevím, co mám dělat. Tak, umří. Chain coil, what? A to dostaneme až teď? Ale to materiál. What the hell, co to je? Chemist. OK, no. No, to je jedno, podíváme se teda znovu tady na to. Tak, Wolfram Hood. To je movement speed. O, tady to nám přidává jednoho miniona. To bych se možná vycraftil, protože miniony se mi teďka hodí docela. Wolfram Blade, to rozhodně nepotřebujeme. Ještě něco jako tady nějak extra. Myslím, že tohle by bylo asi nejlepší. Helmitka, dává to. Jo, to nedává žádný ten zase na druhou stranu. Žádný defense. No nevadí, podle mě se to vyplatí za cenu jednoho minionka. Takže kde to máme? Tady. Myslím, že je to ono, že jo? Jo. Jeden minion. Hop, nasadíme to na sebe. V čem vypadám líp? Podle mě tady to vypadá líp. Tak, teď bychom měli mít, jo, místa na druhého minionka. Nice, OK. Takže teďka si půjdeme postavit další ty domečky, máme 800 dřev. Což si myslím, že by nám mělo stačit. Nevím, kolik jich postavím. Tak 3 patra možná. Aby jsme se pak o to zase na nějakou tu chvilku nemuseli starat. I když ono se to zaplní strašně rychle, jelikož tu těch NPCček, i těch vanilovských je tu hodně, ale ještě když tu mám mody, že jo, tak je jich tu ještě dvakrát tolik. Tak, skočíme ještě o jedno patro. Pak to asi nějak zkrášlím, až jakoby později v sérii, ale myslím, že teď nemá cenu se s tím nějak extra párat. Já kdybych se s tím vůbec nechtěl párat, tak postavím ten nekonečný domeček, pokud ještě vůbec funguje, což jsem neskoušel ani vůbec, takže nevím, jestli vůbec ještě funguje. Tak, postavíme to tady takhle. The fuck, co to je? Kurt? OK, padlo z něho několik silveru. To jsem ještě taky neviděl nikdy. Gurda? To je divný jméno, tyjo. Tak, postavíme to teda. Tak, tady. Tak, ještě jedno. By na nějakou chvilku mělo teda postačit. Doufejme. Tak. Aha, to jsem postavil už o jedno dál. Moc daleko. Tak. A jsem to co? What? To mám nějak křivý, ne? Jo, aha. OK, tak to bylo docela fail. Ale tak což už. To pořád nějak nevychází, ne? Hej, tak jsem úplně slepý, nebo blbej? Jo, asi oboje. Neodpovídat. Tak, tady to můžeme už zastavit, tady nevím, proč to vůbec řeším. Tak, postavíme nějaký platformičky. Už žádný u sebe ani nemám dokonce.
Bo jsem je uklidil dost možná. Ani bych se tomu nedivil. Tak. Tady. Hop. A tady. Nice, takže budeme potřebovat 6 dveří. 9 těch židlí a 9 stolků, OK. Takže kde máme stolky? Tady. 9. 9 židlí. 6 dveří. 3 prdele pozadí. Tak. Takových 6 stovek možná. Ano, 5 by asi mohlo. Mohlo stačit, doufejme. Snad to tolik nesežere. Toho materiálu. Tak, pojďme to osvětlíme. Protože Vajda hell not right. Tak. Up, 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 up. Tak a tak. Tak, nice. Teď tady postavíme ty... jak se tam dáš? Stoly. Tak. A ještě, no tak, tam nedosáhnu, nebo čo? No jasný, polož to vedle, ty kokoto. Tak znič to. Já ještě si pamatuju časy Terrarie, kdy se dřevěné věci ničily sikírkou a ne pickaxem. Nevím, proč to změnili teda, protože to nedává vůbec smysl. Že klasický stromy, na to potřebujete sikírku. Ale když ničíte, já nevím, třeba takhle ty bloky dřeva, tak už na to stačí pickax. Nebo musíte mít pickax, protože sikírkou to nerozbijete. Fakt nechápu, proč to takhle udělali. No ale tak, nebudu si stěžovat. Udělali to tak, jak to udělali. Pořád je to dobrá hra. Tak. Jinak teď myslím byla ve slevě, nebyla? Myslím si teď jistý, ale myslím, že jo. Tak, dveře tam dám až nakonec. Pro ně udělám to pozadí. Tak. Tak, první místnost by byla. To takhle budu proběhávat ze strany na stranu, za sebe nejlepší. Tak. Tak, ještě kousíček. Tak, to by bylo. Ještě tady klem té platformy. Tak. Really. Podívejte se na jméno ty driády, jo. Isis, vážně. Já vím, že je to asi normální jméno, ale jako vážně, Isis. OK, no. Tak, postavíme tady ty dvířka. Tak, podíváme se, jestli ta driáda nám něco neposkytne, něco novýho. Nevypadá to. Alchemist. To, ten by měl prodávat poušny, ne? Pokud se dobře pamatuju. Ale nejsem si 100% jistý. A kde je vůbec? Wood? Proč je na střeše do prdele? Tak je blbej? Tady driáda už nám tady dělá čáry máry. Tak. Ale asi umře za chvilku. Tak. Nebo umře tady tenhle hajzlík. Tak, děkuji. Půjdeme se podívat na toho alchymistu. Tak, pojď sem. Tremor shop. What? No to je ten alchemical damage, ten už jsme taky viděli, neviděli? Musím, já mám takový pocit, že jo. Tak, podívám se do klasy. Jo, ale prodává poušny. Nemýlil jsem se. Recall poušny prodává, nice. Gender change potion. Invisibility. Wormhole. OK, a gel prodává, nice, dobře. Fallen Starky taky dokonce. OK. Možná nějaký ty recall poušně, víte co, asi jich takhle šest, takhle si jich koupím, a těch mám těch 20, tak. A já myslím, že už by to pro tuhle epizodu stačilo, takže já moc doufám, že se vám líbila, pokud ano, můžete zanechat palec nahoru, pokud ne, můžete zanechat dislike, pokud jste tu nový, nezapomeňte dát odběr, každopádně loď s vám Elektro a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čau.